založení závodního orchestru. Svatba v závodním klubu bez závodního orchestru? Jo. Se může zdát jako skvělý nápad. Teď já oče sám budu soudruzí. Já ten orchestr peru na sebe. Měníčku, on to! Ale jak se brzy ukáže... No to jsme přišli, aby jsme to zarazili. Spáníte tady lidi. Cesta ke kultuře je trnita. Má to i svá úskalí. Je to slavná hudba z Mars. Vymýšlí si čestné slovo, vymýšlí. Já mám strašně rád tyhle ty komiky. Hudba z Marsu. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.